díle. Takže čau lidi, já jsem Za a vítejte u dalšího videa. A v tomto videu budeme hrát Minecraft. A čau lidi, a já jsem Gamer a... No, jdeme na to. To tady jenom přehodím. Tak a jdeme. Postarej se o dřevo, já se postarám o potravu, jo? OK. No. Parkourista. Přesně, vole. Se dosekal. Jako včera na koloběžce. Nebo předvčírem. Ve mně z toho prasata nic nepadne. Dej mi nějaký základní věci, jo? No, počkej, co dělám. A tak já potřebuji mít, že se starám o potravu, no. No, Tak nám dělají kamenný věci aspoň. no počkej. No nebudu čekat. No hledáš. Draviško. Tady je hned dřevo. No ale tady je hodně potravy. Já vím, já taky zabíjím. Udělal jsi mi věci? No. Máme u sebe nějaký, ale počkej. Jej si lodičku a pojedeme někam. A kudy? To je jedno. A kde vidíš vodu? No tam budu někde. Nic z toho prasata nepadlo. Jo. Mě jenom jednou. Pojď tady ne. Ale já nemám loď, já nemám nic, já nemám dřevo. Jak se zase? Jo, tak. Já to sekáš znova. Šel ven tady. To je stíl. Máš tam ještě. Tady je voda. Jsem se nahodil. No, kam pojedem? Kde seš? Ale tak to nikam nepovede, že? No jinak lidi dlouho jsme nehráli Minecraft. Hm. Protože nás prostě nějak přestal bavit a... No, a nic. A... Ještě něco musíme najít. Ty máš černou a já mám bílou. To úplně na hovno jezdí. Já se s ním jezdí dobře. Já ničím schválně dám ty. Já taky. Ne to obrázek, kde by to bylo, že? Přesně, no. Řekni mi, kam to vede. Do prdele. A kdo to říkal? Kdo to říkal, že to vede do prdele? No, kdo to říkal? Ale tam na halence. Jsem šel pro prasátka. Ty vole, tamhle. Hej, tamhle. Pojď tamhle. Asi takhle. Loďky tady ne. Ela. Hovno. Eva, nesmí spát. Hurá. A tady hodně iron. Nemám nějaký, jo?
už máš kamenný klump? Hodíš mi dřevo, please? Ne, žádný. Tak. A hodíš mi iron pak? A nemáš styky? Ne. Jo, mám. Ven, nemáš dřevo, to vidím. Dělej. Počkej, já to nekopu. Ne, tak ty vole, ty... Ale stejně to budem... Ne, já ti řeknu, postarej se o dřevo. A ty si pak děláš věci a mě nic nedáš. Ale stejně to budem dávat do A společné z ironu si uděláš úplně zbytečně brnění. No, udělám. No uděláš. Ne. Tak mi dej ty styky. Dám? No tak mi dej. Tak budeme asi otrkovávat, aby viděli lidi, no. Že? Jo. Nemáme tarčky. Já pro ně zajdu. Jenom uhlí, ale tam je světlo, to uvidí. A iron. Tak stack ironu by byl ideální. Jo. Tak. Dohromady tak. Tak já už mám 22. 22. Já mám málo, já jsem tady kopal. Já mám první, 8 mám. A láva. Bucket challenge. Co ti zapíše? Po mně zařízení je plná samou. To mi bylo taky teď. Co mám dělat? No. Ty vole, ono jsem to disconnectnu. Víš kudy? Jo. Máš tady to. Debil. Tady. Kudy, tak já jsem tady, že? Já to vidím taky tady, ty jsi vedle mě, že? Jo, ne, nejsem. Ne, já jsem pod tebou. Já tady mám další. Si to vykopu pro Měl jsem tam Aqua Infinity. No, to budu. Tak ale hodí se to. Protection 1. A tak stejně to si, že? Protection 1, to není špatný. Musíme nakopat uhlí. Já lidi snad vidějí. No a tak stejně ho budeme potřebovat. Nakupeš to. Já se postarám taky o pec, jo? Lávu beru. A uděláme se pak nekonečný zdroj lávy, jo? Já jsem chytnul. Debil. Já nevím, kdo tady furt padá do lávy. To je no. To je mé cesta asi nějak. Já jdu doprava dělala. Koldy. Máš? No tak. No. Mě v té irony nezajímá, já jdu po diamondech. Máš železný krumpáč? No já to udělám. Ale já mám styky, že? Myšla nahoru, udělal bych si dům. Já ne. Tak už natáčíme docela dlouho. Ještě ne, ještě chvilku nevím. Ty vole, já se na to vyseru. Pojď ke mně. Počkej chviličku, já musím udělat crafták a to udělat. Já fakt nepůjdu do lávy, slibuju. Děti, koukejte na tu krásu. Našel jsem uhlí. To by byl hodně velký debil, viď? Ty vole. Musím si počkat. Tak tento díl se nám docela vyvedl. Doufám, že to lajkujete. Já hodně najdu diamanty, ale pak je vezmu aspoň do lávy. Pardon. Prosím. Lalapis. Co hodí na enchantování, když ještě nemáme enchanting? Na obsidiány. Mohli bychom si udělat krumpáče nakopat rovnou obsidiány, ne? Možná. Možná si chvilku za kamerou.
Kde to je? Jsem slyšel. Vidíš mě? Ne. Já tebe jo. Tak počkej, tady nakopte golda aspoň. Ty vole, kde to je? Jo, tady. Ne, ale já nevím, kde seš. Já jsem tě viděl teď. Tam seš. Tam seš. Tak já to tady jdu. Vidíš mě už? Jo, vidím. Jdu k tebe kuta taky. Já možná to projdu tady. No. Já tady odkopu ty diamanty zatím. Jakých bude? Já nevím, kudy jsi šel. A ty goldy se budou hodit. Já tě vidím, ale... Tak se ke mně kutej. Ty ke mně taky, ale... No, ale já bych ztratil ty diamanty. Tě nenajdu. Co? Musím ho najít jako normálně v jeskyni. Kamo, kolik jich tady je? Kolik? Raz, dva, tři, čtyři, to je docela dobrý. Ne, proč již nemohlo být 5? Na mačce. Ne. No to. No, tak na enchant tak máme, ne? Ne. No ale tím tak chci neutat. No, to je pravda. Ty vole. Já jsem měla mluvit. Ne. No nebudeš. Budeš mít víc než ty. Ale tak já jsem je našel. Jo, nevím. 3 jsou jenom. 4 byly. 3. Tam byly 4, ale. No ale... No, No, teda jenom... Nemáš jenom ty. Mám i lapis. Koníčky by se hodily. No takže tohle myslím, že byl povedený díl. Jestli se vám toto video líbilo, No, tak dejte tak určitě like určitě a... like a A my se zase s u váma... dalšího videa. Čau. Já se s váma loučím a